Vážení diváci, ve středu 16. listopadu proběhne 23. veřejné zasedání zastupitelstva města Upice. Pane Šklíbo, v čem bude toto zasedání důležité? No tak bude to zasedání jako každý druhý, ale protože se pomalu blíží konec roku, tak musíme ještě naplánovat ty věci, které do konce roku musíme stihnout a potom hlavně se musíme zabývat rozpočtem příštího roku tak, abychom ho mohli dát dohromady včas, abychom nešli do provizoria a podobně, abychom nezastavili chod města. Já si myslím, že uh, mezi těmi 30 body budou hlavně body, které se budou týkat investic jako příštího roku, anebo i projektů, které budou zajišťovat budoucí výstavbu investic a tak. A to v tomhle tom to je důležitý. Já musím říct uh, dopředu uh, všem těm, kteří se dneska ptají a roznášejí různé zprávy po upici, tak všem musím říct, že je město zcela zdravé. Dneska je město schopno financovat zhruba 20 milionů ze svých, ze svých, rezerv ročně, bychom stihli dost úkolů i bez, bez, různých úvěrů a podobně, ale dnes chceme využít normálně i úvěrů, které jsou dneska pro město k mání, protože dnešní úrokové sazby se pohybují pro města zhruba od 0,5-0,8%, což ještě nikdy nebylo a pokud si těmito úvěry jako vyřeší nějaké městské problémy a podobně, tak si myslím, že to je pro každé město velmi výhodný. A o čem se bude jednat v majetkových záležitostech? No tak musíme se zabývat samozřejmě dofinancováním těch věcí, které jsou rozjetý. Je to třeba Zuška, která je těsně před dokončením a máme nyní rozdělanou velkou akci na lánech, protože jsme obdrželi od ministerstva školství dotaci na tartanové hřiště a na víceúčelové travnaté hřiště, takže tady to musíme dofinancovat a musíme to hlavně stihnout všechno do konce letošního roku. No a potom se musíme samozřejmě zabývat dalšími věcmi, které musíme připravit pro uh, příští rok. Bylo výběrový řízení na odstranění skalního masivu tady v Regnerový ulici. Tím, že ten skalní masiv jako se zmenší, tak tam vznikne prostor pro chodník a ten bychom chtěli zrealizovat ještě příští rok. K tomu samozřejmě potřebujeme uh, projektovou dokumentaci, kterou bychom měli schválit. Víme o dalších projektech, které jsou pro úpici velmi nutné a které musíme odsouhlasit a to je třeba uh, rekonstrukce celé ulice pro Velikýho. Po ulici Prokopa Velikýho projde vlastně celá Veselka a všechny děti, které chodí z Veselky do školy na Blahovce, tak touto cestou chodí, je v hrozném stavu a tak dále. Víte, že to je jednosměrka, dneska už tam nejezdí ani autobus a tak dále, takže z toho musíme udělat takovou poloviční pěší zónu, tak, aby se tam ty lidi bezpečně na to náměstí dostali a aby tam mohlo projet i auto. Příští rok už jsme si odsouhlasili, že zrekonstruujeme park, parkoviště za poštou. Parkoviště za poštou se bude předělávat souběžně se všemi ulicemi, které na to navazují. Je to ulice Plicková, je to ulice před bývalou poštou, je to ulice zaspořitelnou a tak dále. Takže tady vznikla taková docela dopravní komplikace pro Upici. A tím, že bychom teďka vyloučili třeba zajíždění autobusu na autobusové nádraží, tak zvětšíme počet parkovacích míst na tom autobusovém nádraží a následně teda architekt nebo, nebo projekt, dostane do vinku to, že bude už moci normálně naprojektovat třeba klidové parkoviště nebo klidová místa a podobně. Takže tohle se taky musí vyřešit. V koncepci, která je těsně před schválením, tak se objevuje samozřejmě i podpora sportu a tak. Takže bychom chtěli teď i odsouhlasit projekt na výstavbu, na rozšíření, řeknu, sportovního areálu na Spartě a to je projekt na, na tenisový areál. Opět, když se, když se, bavíme o tom, jestli, jaký, jaký to má důvod, tak důvod to má jeden. Od roku 90 naši tenisté jsou na pronajatém pozemku, a nemohou tam čerpat ani žádné dotace, dotace na provoz a podobně, protože jsou pořád jenom v nájmu a protože se objevilo velké množství tenistů v Upici, tak chceme, abychom jim jako pomohli vytvořit důstojný stánek a zabezpečit jim to, aby se mohli zúčastňovat pravidelných tenisových soutěží a tak dále. Je to to samé, jako se dneska obnovila a velice jako spopularizovala činnost kinologického spolku, tak chceme, aby prostor kinologického spolku spadl pod STCH a STCH tam zainvestovalo třeba nějaký, nějakou stavbu pro zlepšení kvality toho, ty činnosti jejich a tak dále. Já si myslím, že tyhle ty všechny projekty, které se budou schvalovat, a současně i stavby, které se budou schvalovat, plně zapadají do koncepce dlouhodobí. A tohle zastupitelstvo bude o tom, abychom si řekli, který chceme zrealizovat a jak je chceme zrealizovat. Jestli, jestli je chceme zrealizovat za peníze, které nám. Jako plynule jdou z toho našeho rozpočtu, to je těch asi zhruba 20 milionů, nebo jestli něco uděláme jako s předstihem a něco uděláme s předstihem tím, že si vezmeme ten úvěr. Já jsem zastáncem úvěru, protože uh, skeptici tvrdí, že se budou měnit úrokový sazby a tak dále. Opět to není žádná pravda, pokud si normálně sjedná město úvěr s, s pevnou úrokovou sazbou, tak ho bude mít po celou tu dobu 10 nebo 12 nebo 15 let, takže to je tak, jak to je, protože uh, náš financí tohle to všechno zjišťoval a uh, musím říct těm odpůrcům, že po úpici roznášejí lživé, lživé, jako informace o zadlužení města. Zrovna tak, jestliže příští rok přijde dotace, jestli přijde dotace, věříme tomu, že přijde na divadlo, na zateplení divadla, tak je jasný, že musíme dofinancovat to zateplení divadla, protože vlastně zase budeme šetřit normálně ty prostředky, které my nakládáme dneska na topení a tak dále. Chceme taky odsouhlasit projekt na rekonstrukci divadla jako vnitřku. Opět zase lidi můžou říct, že to nepotřebujeme a podobně, ale jestliže chodíme do divadla a je to divadlo chloubou, úpice a tak dále, tak už tam jsou dneska dožitý sociální zařízení, špatný přístup pro invalidy na sociální zařízení. To divadlo už to divadlo vzniklo před mnoha, mnoha desítkami let a prakticky se s ním nic nedělalo. Takže pokud se ty prostory některý přestěhují, který využívají divadelníci, se přestěhují do ČP 31, 32, tak vzniknou nový prostory tam, aby se zrošířily šatny a podobně. Zopakujte prosím ještě divákům, co vlastně má vzniknout v těch domech 31 a 32 na Ubickém náměstí? tak domy 31-32 už mají svoje, svůj projekt a samozřejmě mají naplánovaný i svůj program. O koupí domů se už jednalo zhruba od roku 98-99, kdy jsme jednali s panem Bourou a nebylo to možné. Po smrti pana Boury se to město k tomu vrátilo a vrátilo se k tomu z toho důvodu, že velký problémy má dneska muzeum, velký problémy mají divadelníci a samozřejmě velký problémem byly i zanedbané zahrady a pozemky za těmi objekty. Takže pro všechno se pro všechno bylo, bylo okamžitě využití. Se všemi budoucími provozovateli bylo probráno vše, všechno to, co tam potřebují. Projektant řešil se všemi všechny jejich požadavky a myslím si, že ten projekt je dnes jak pro to muzeum, protože tam vzniknou archivy a vzniknou tam... Jejich dílní, kanceláře a tak dále. Vznikne tam Ičko, budou tam mít divadelníci svoje zázemí, bude tam mít, bude tam mít zázemí i vaše televize S. Opět jdou hlasy, že by tam televize S neměla být a podobně. Proč tam bude a tak, tak je to opět záměr normálně ty kultury, protože si myslím, že kdo je tady v tom studiu, nebo kdo tady v tom studiu současným byl, tak vidí, že to je. Jako pro to, co ta televize pro reklamu ty upice dělá, tak je to nevyhovující a tak. A když se přestěhuje do nových prostor, tak bude blízko ty kultury. Počítáme s tím, že se budou moc dělat i přímý přenosy z toho prostranství, který vznikne za, tou, za těmi domy, přímo před divadlem. Budou se moc dělat přímý přenosy z muzea, přímý přenosy z divadla a podobně. Takže zapadá to všechno opět zase do toho rozvoje kultury. A co například za těmi domy, ty zahrady, jaké budou mít využití? No tak na, za domy vzniknou přístřežky, které budou využívány jako spolky a tak dále. Pro různé akce, ať už to budou městské trhy nebo upická pouť a podobně. Budou tam rozvody vody, elektřiny, odpady a tak dále. Takže když někdo bude nějakou akci v upici na náměstí pořádat, tak tohle to všechno bude moc využít. Budou tam navíc sociální zařízení pro návštěvníky těchto slavných nebo těchto akcí. V celém parku se počítá, nebo bude park prakticky rozšířen a počítá se tam, že tam vznikne nějaký parket, na kterým se budou moct dělat třeba já řeknu folkový koncerty nebo koncerty nějakých hudebních skupin a podobně a nebo se to bude využívat jenom k posezení našich občanů. A máte k tomuto vlastně již zajištěné finance? Zastupitelstvo pověřilo šéfa finančního odboru pana Rusa, aby zjistil uh, možnosti financování. Zadali jsme mu částku 36 milionů, protože předpokládáme, že objekt bude uh, financován jako z, z úvěru a mě, rozpočty, rozpočet na oba ty objekty je zhruba 30 milionů a k tomu bychom chtěli přičíst náklady na koupy toho pozemku nebo těch objektů a na projektovou dokumentaci, což činí zhruba těch 36 milionů, včetně demolice a tahle ta částka by Prakticky se mohla z části vrátit zpátky do rozpočtu, ty náklady, které už jsme z toho rozpočtu vytáhli, a k tomu by se to přičetlo, ta, ty náklady na výstavbu by se k tomu přičetly. Jinak si myslím, že dneska je situace v finanční taková, že podle pana Ruse jsme schopni normálně celou tuhletu akci odfinancovat i bez úvěru. Proč je kolem celé této akce vlastně takový kolotoč? je to už až nechutný, protože dostáváme různé anonymní dopisy, bylo anonymní udání na, to, na postup zastupitelstva a tak dále. Nevím, proč to je, nevím, kdo to rozvířuje, ale mně to připadá jako taková zdržovací technika, aby se snad v upici nic nedělalo a jenom takový ty řeči, že všichni chceme, aby se oživilo náměstí a tak dále. Myslím si, že to je taková poza a jestliže někdo chce něco udělat, tak mu všichni cháže klacky pod nohy. Tak možná je to třeba i kvůli tomu, že se proslýchá, že, že, by tam mohl být jistý střed zájmu. Musím se tomuhle tomu taky zasmát, protože s tím bojuju neustále. Já vám řeknu jednu věc. Jestliže v zastupitelstvu jsou dneska samozřejmě divadelníci, kteří budou využívat to, to pro Tyhle ty dvě budovy, tak jsou. Jestliže jsou to divadelníci aktivní, kteří se zabývají kulturním životem, tak je jasný, že vlastně budou hlasovat pro zlepšení ty kultury a pro zlepšení vlastně celého toho kulturního dění v Upici, Tak já to vůbec za střed zájmu nepovažuji. A ještě, kdy bude schválena konečná podoba koncepce rozvoje města? tak právě protože tyhle ty body, o kterých jsme teď mluvili, patří do té koncepce, tak pokud se dohodneme, že něco uděláme, něco neodsouhlasíme, tak z toho bude ta, vlastně, z toho se bude vytvářet ta konečná koncepce, ta konečná podoba ty koncepce a měli bychom ji schválit v prosinci na prosincovým zastupitelstvu. Pane Šklíbo, já vám děkuji za poskytnutí informací. Pro televizi S. Jan Črůtek.